Dobrý den, všechny vás zdravím u nové recenze a nového sběratelského kousku. Dneska, jak vidíte, opět má oblíbená firma Weta. Už podle nápisu na šipru vidíte Weta Workshop. Když se otočíme na druhou stranu, tak nápis je tu stejný, plus nějaké údaje k rozměrům tohoto šipru, k hmotnosti celkového balení i k hmotnosti tohoto kousku samostatně. No, uděláme si rovnou první střih. No a nyní se už můžeme podívat na Artbox. Už podle Artboxu a samozřejmě i podle úvodního screenu a nápisu pod touto novou recenzí a rozbalovačkou neboli unboxingem jistě jste už zaregistrovali, že se bude jednat o Wonder Woman. Je to figurka, nebo taky by se dalo říct malá soška z filmu Liga spravedlnosti od Zacka Snydera. Tenhle film mám docela rád, hlavně režisérskou verzi, která je o moc delší a obsáhlejší a dává taky větší smysl. Takže pokud jste ještě někdo neviděli, doporučuji rovnou tuhle rozšířenou verzi, protože ta kratší, co si budeme povídat, za moc nestála. Na Artboxu vidíte sošku tak, jak ji Weta vyrobila. Je to soška ze série Classic. Tahle série je otevřená, to znamená, že předem limitace není dána, nějaký omezený počet tam je. A co jsem se teda díval a můžu říct, tak na stránkách Wety, na jejich e-shopu je Lovestock, jakože už velice nízký počet, navíc teďka po té akci, co měli po té slevové akci. Nicméně popis tohoto Artboxu si uděláme podrobněji po dalším střihu, jelikož nejedná se jenom o tyto 4 strany dokola, ale dá se i rozevřít. Takže uděláme si druhý krátký střih. Na čelní straně na černém sametově matném podkladu lze vidět spodobnění princezny Diany tak, jak ji Weta vymodelovala a vyrobila. Úplně nahoře se dočteme, že design je přesně dle filmu Justice League neboli Liga spravedlnosti režiséra Zacka Snydera. Postava samotná má okolo ohraničený lehce prosvítající šedivý emblém Ligy spravedlnosti. No a zcela dole je název postavy, v tomto případě tedy Wonder Woman, dále pak, že se jedná o Classic sérii a měřítko 1:6. Logo firmy Weta Workshop a taktéž logo univerza DC. Tuto čelní stranu Artboxu, která je zde uchycená 2 magnety v rozích, lze pak odklopit a na jedné části této dvoustrany vidíme opět Wonder Woman, v pozadí doplněnou ostatními postavami Supermana a Batmana z celkového dioráma Ligy spravedlnosti, který Weta vyrobila. Ve spodní části jsou některé detaily dnešního kousku, jako je jílec meče, skalpt hlavy anebo provedení lasa pravdy. Na té druhé můžeme formou krátkého popisu a 6 fotografií krátce nahlédnout do tvůrčí kuchyně umělců Wety, kde tento kousek vznikal. Jde zde vidět modelování sculptu, sestavování a následný paint. Další strana je velice jednoduchá a od zhora dolů je postupně nápis Zack Snyder Justice League, emblém Wonder Woman a logo společnosti Weta Workshop. Druhá delší strana Artboxu je oproti tomu naopak ta nejatraktivnější a je zde pěkně graficky vyvedená podoba Wonder Woman alias princezny Diany, tak, jak jsme zvyklí ji vidět v její filmové podobě. To jest v charakteristickém outfitu s tiárou na čele, štítem, mečem a lasem pravdy u boku. Dole uprostřed opět malé logo výrobce Weta Workshop a logo univerza DC. Druhá, kratší a celkově 4. strana je znovu jednoduchá, jen s nápisy DC, znakem Wonder Woman a logem Weta Workshop. Nyní přikročíme k otevření polystyrenového boxu a můžeme kouknout na rozložení jednotlivých částí. V tomto případě pouze 2 a jejich uložení v něm. Tak jako vždy u nového kousku po jeho prvotním spatření následuje takzvaně chvilka napětí, zda je vše v pořádku
a zda soška přežila dopravu bez nějakého poškození. Dneska, jak se zdá, máme štěstí a vypadá to, že vše je OK. Jak již tedy bylo řečeno, dnešní recenzovaný kousek se skládá pouze ze dvou hlavních částí. A tím prvním je samozřejmě base, imitující popraskané kamenné schody s logem Wonder Woman na jeho čelní straně. A s otvorem pro trn zajišťující bezpečnou fixaci sošky na něm. Z druhé strany je, jak je zvykem, jeho popisná část, kde úplně nahoře vidíme nápis Wonder Woman, dále pak označení Classic série, měřítko 1:6, informaci, že Scalp má na svědomí umělec Wety Iogelina Yeme i s reprodukcí jejího podpisu, logo výrobce Weta Workshop a Univerza DC a v neposlední řadě licenční ujednání včetně emblému společnosti Warner Bros. A roku 2023, kdy tato soška vznikla. Druhá hlavní a neméně důležitá je samotná princezna Diana a jak vidíte, i ta je velice pečlivě a bezpečně uložena v polystyrenovém boxu. Nyní po pečlivější prohlídce si můžeme definitivně oddechnout, jelikož nic není ulomeno a vše je v naprostém pořádku a hlavně ty vystouplejší části, jako je meč a nebo laso pravdy, nepostihla žádná újma. Když máme vše vybaleno a zkontrolováno, přistoupíme nyní ke kompletaci, která je velice jednoduchá a zvládne ji i malé dítě. Tudíž i já. Na bejzu, jak je patrné, je otvor pro vsunutí trnu levé nohy, není moc co řešit a během chvíle, jak vidíte, je vše hotovo. Všechno pěkně lícuje z minimální vůli a sedne bez nejmenších problémů anebo nějaké potřeby velké síly při zasunutí a kompletaci. Teď, když máme recenzovaný kousek natočně, můžeme si říct i nějaké základní údaje, aby informace byly zcela kompletní. Jedná se tedy o resinovou sošku v měřítku 1:6 z edice Classic Series společnosti Weta Workshop. Celková výška postavy i se základnou je 14,37 palců, to je 36,5 cm. Rozměry základny jsou 10,23 x 6,89 palců, tedy 26 x 17,5 cm. Celková váha sošky je 3,527 liber, to znamená cca 1,6 kg. Jak už bylo řečeno, jedná se o Classic sérii, tedy sérii, která není striktně limitovaná, ale určitý omezený počet kusů tam je. A osobně si myslím, že v době uveřejnění této recenze bude již toto dioráma z Univerza DC na stránkách Wety definitivně vyprodáno. No a samozřejmě v neposlední řadě musím ještě jednou zmínit i info o autorovi tohoto konceptu, jímže v tomto případě Iogelina Yeme, která postavu modelovala a má na svědomí Scalp tohoto sběratelského kousku od společnosti Weta Workshop. Po celkovém pohledu, když jsme si doplnili ještě nějaké ty informace, se nyní podíváme na detaily a musím říct, že je opravdu na co koukat. Jelikož Scalp a Paint, hlavně co se týče armoru a outfitu Wonder Woman vůbec, opravdu stojí za to a v případě tohoto kousku je dle mého na jedničku. Jednotlivé součásti výstroje mají velmi realisticky provedenou strukturu materiálu a při podrobnějším zkoumání jde vidět, že zde nechybějí ani takové detaily jako různé oděrky, poškrábání a drobné ryhy způsobené ať už bojem a nebo běžným používáním. Sami můžete posoudit, že řemení, přesky, armor i třeba struktura jednotlivých pramenů lasa jsou vyvedeny do nejmenších podrobností a v tomhle je z mé strany naprostá spokojenost bez nejmenších připomínek. Taktéž je potěšující, že co se týče paintu, tak i zde je kvalitně odvedená práce a nic není nedotažené ani přetažené a vše vypadá i na relativně nevysoké soše velmi realisticky a tedy i zde je z mé strany spokojenost. Jediné, co asi není tak úplně na 100%, je face, obličej, který u této sošky sklízel malou kritiku. Ale za sebe mohu říci, že jsem čekal daleko horší výsledek a také musím říct, že v reálu oproti fotkám na stránce výrobce
a stránkám e-shopu vypadá daleko lépe a jde to i vidět z některých fotek, které budou tak jako vždy na konci mé recenze a sami můžete posoudit, zda je to pravda. Je totiž obecným pravidlem a ví to i většina sběratelů, že skoro vždy je realita o dost lepší a sebelepší fotka a video bude vždy zkreslovat, byť třeba z důvodu různého nasvícení a špatného úhlu záběru. Já osobně jsem docela dlouho váhal s nákupem. Z části z nedostatku místa, z části kvůli poměrně vyšší pořizovací ceně na 1.6 a také částečně ze strachu, jak to bude nakonec vypadat v reálu vzhledem k některým hejtům na internetu. A nakonec rozhodla současná slevová akce na stránkách Wety a tomu už prostě nešlo odolat. A ve výsledku musím říct, že aspoň za mě je velká spokojenost. Myslím, že jsem nebyl jediný, kdo toho využil a jde to i vidět dle toho, jak rychle byly všechny 3 sošky tohoto dioramatu na stránkách Wety vyprodány. Také bych chtěl ještě pozdravit sběratelského kolegu Ondřeje Červinku, který stejně i jako já tento kousek pořizoval takřka současně ve stejný den a s kterým jsem pár věcí konzultoval i v rámci této recenze a tím tomu i poděkovat za věcné připomínky a některé informace. Tak, dopracovali jsme se zase úspěšně až ke konci recenze, skoro ke konci. Zhodnocení nějaké jste ode mě slyšeli, jako vždy si musíte obrázek jinak udělat sami, rozhodnout se, jestli tahle soška je pro vás natolik atraktivní, abyste si ji pořídili. Mně osobně se velice líbí, Weta zase odvedla kvalitní práci. Někdo možná, jak jsem již říkal, by měl malé výhrady k tomu skalptu obličeje. Já si nemyslím, že je až tak špatný. Co se týče zbytku armoru, vůbec toho outfitu, tak ten je udělaný úplně perfektně, do nejmenších podrobností. V tomhle teda Weta exceluje. No, takže pokud jste příznivci, ať už univerza DC, anebo se vám líbí filmy s Wonder Woman, myslím, že je to pro vás jasná volba. Navíc, jak už bylo řečeno, na stránkách e-shopu Wety bylo, aspoň co jsem se teď, když jsem to točil, bylo love stock, to znamená malý počet, takže uvidíme, jak dlouho ještě se to tam ohřeje. No, ještě na konci samozřejmě fotogalerie s nějakými fotečkami, tak jako vždycky bývá u mojich recenzí zvykem. No a mě nezbývá opět, než vám poděkovat za pozornost, za to, že jste zhlédli, za případné lajky nebo odběry. Já vám děkuji a budu se těšit někdy příště zase u nějaké další recenze, takže se mějte a ahoj. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips she drew the I've been here before, I've seen this room, and I've walked this floor. I used to live alone before I knew you, but I've seen your flag on the marble arch. But love is not a victory march, it's a cold and it is a broken hallelujah, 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 hallelujah.